Díky se lidi, vítejte u dalšího videa, mým jménem Arvix a dneska jsem tady společně s Bigem. Čau Bige. Čus. A jak vidíte, dneska je takový speciální díl opět z Minecraftu, kdy nemáme ani jeden z nás facecam, protože mám zánět v oku, tak jsem si řekl, že uděláme takový speciálnější a oba si ty facecam vypnem, takže ahoj Bige bez facecamy. Ahoj Marve bez facecamu. A dneska tady máme Minecraft, ale když zničíme blok, tak bude mít náhodný drop a náhodně se bude násobit. To znamená, že ty můžeš vykopnout třeba tuhle z tu kytku a může ti z toho vypadnout třeba 1000 diamantů, kámo. Kdybych sněl OP zrovna, tak by ti to určitě šlo. Tak? OK. Jo. A může ti vypadnout ty fakt pohodně to a laguje to. Bige, nedělej to! Bige, nedělej to, pane bože. Mám plný inventář prismarínu, easy. Uděláme tady díru a možná to hodíme někam do díry. Já to strává. No nějaký ryby, vyhodíme. Bige, nelagujím na Minecraftu, prosím. Počkej, co když řečím grass block, teda grass? Řetkvičky. O, dobrý. Ale má to nějaký jako náhodný drop, jestli to vůbec spadne. Hele, dobrý, já zkusím listy. Náhodný. Nic nedělají, zkusím dřevo. Ok, to padá sandstone. To padá ze sandstoneu, počkej, zkusím rukou zničit sandstone. On bude těžký najít i třeba nic. On bude těžký najít i třeba dřevo, kámo, podle mě. No právě, to bude hodně těžký. Oh můj bože. Ty vole. Rychle, kámo. Ty vole. Ale nechceš náhodou Leather Horse Armor, mám ho docela hodně. Asi docela dobrý, ty vole, k tomu se asi nechci přibližovat. Možná bych ho k ty vesnici, které nikomu zavěli zády, kámo. A zkusil bych kytičky různý, protože, hele, jakoby to bílý dřevo už nikdy. To jak padne z tohle? To je taky random. Já zkusil být obci, protože možná ze zvířat je to random. Lol, zabij ho se, kámo, to je dřevo a zlato. Nice. Tak to je hodně na... Bige, proč jsi mi to lagnul? Marve! Ne, já mám 0 FPS, kámo, pomoc! Já taky! Mě crashl Minecraft! Mě crashl Minecraft, kámo! Ty vole. Jako to bylo docela rychlý, jako já jsem čekal, že to bude rychlý, ale že až tak rychlý, fu. Jo, no mě to respawnulo a mám, kámo, úplně brutálně 0 FPS, úplně brutálně. Nejhorší je, že já musím k těm věcem, že? Protože tam je to dřevo. Já bych řekl, že asi jako, já tomu zabiju novou ovci, ty vole. No jo, ale ta ovce jsou těch věcí, kámo. Jadu jolou. Mám to, komu. Já jsem sebral úplně všechno. Marvek, jdu od tebe úplně někam pryč. Tepe, Bige, Marvek, seber to. Já mám plný inventář, počkám, až ten prismarín. Dobrý, už to nelaguje tolik. Asi bych už další ovci nutně nezabijel. Asi už to není úplně potřeba. Ale řekl, že nám to stačí docela. Pačí, co padne z hejbelu třeba? Můžeš to vyzkoušet, prosím tě, zniš jenom jeden, kam. Emeraldy. A zrovna se tady vylečí, tak to se hodí. Kamo, já si jdu udělat základní nástroje. Já si jdu nafarmit emeraldy. OK. To zní docela zajímavě, Bige. To není ještě tak špatný nápad. Já mám teďkom sekírku, teda krumpáč. Můžu zkusit, kámo, natěžit. Ježiš, tady si prosím, ať to nelagne. Prosím, já smutřu. Ne, Ježiš, potřebuji do sebky kameru, kamo ne! Pohodě. Co je, Marve? Jsi v pohodě? Jo, jsem v pohodě, já tady mám emeraldy. Odlagal jsem to, dobrý. Musím prase zabít. Hele, mám dřevo. Nový. Je co, kdy zabijeme Iron Golema? Vole, jako těžko říct, kámo, jako těžko říct. Asi vykratí aspoň nějaký základní tůlky. Klidně ho zabij, já se v tom nechci participitovat. Diamante! Čo? Bys chtěl bílý chytek, Bige, diamanty! Fuck! Puk! Nice! Puk! Kolik jich máš? Tak a 24. Cože? Počkej, kde jsou ty bílý chytky? Tady byly jenom jako dvě? Tak už všechno to bylo jako bait? To by se mohlo nějaký diamanty podělit, Marve, to bylo docela fajn. Já si můžu, jako klidně ti dám tady půlku, na? Leží ti tady půlka přede mnou. Já jdu ještě nějaké chytky, tohle nejsou ony, ale zkusím co padá z těchto. Cukr. Jo, to je Warfiris druhých para. Našel jsem je, kámo, našel jsem diamantový kytky. Fakt? Oh yes. Nice. Oh yes, kámo. Tak tady máme, nemusíme vůbec strach o to, že nebudou diamanty, úplně. Vůbec nemusíme mít strach, Bige. Vůbec, porti mě k sobě, prosím. Ne, dobrý. Ty krávo. Kde seš, Marve? Ty krávo. Já jsem si doma lagl Minecraft tím, že tady až moc diamantů, to se mi ještě nestalo. Takhle, kdyby si chtěl nějaký diamanty, diamanty, není problém, Bige.
Není problém, jdu udělat čistku na ty diamanty, jo? Protože jsem to trošku možná přehnal, ale jenom trošku. Jo, v pohodě, tak to je docela dobrý, máme nějaký idea, to se hodí. Tak. To je jako název, že jde do bedny, že jo, ale kamo, to není ani možný všechno pobrat. Já si udělám rovnou diabloky. Jo, to je asi nejlepší, no. Jo, můžeme rovnou stavit z diabloku, to je teprve no, flex. No, jako... To nebude až tak velký problém stavit z diabloku, vzhledem k tomu, že už teďkom mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 taků diabloků. Já jsem ještě nesebral všechno, bych chtěl říct, a ještě jsou tady dvě kytky, kámo. Ty vole, tak to je docela hodně v pohodě, jako neříkám nic. Na to. Ty tady máš nějaký dřevo, kdybys náhodou neměl. Děkuju, ty vole, počkej, já si půjčím pár diabloků. Když si vem nějaký diabloky, by je, o všechno se s tebou podělím. Není problém. Dobrý. Jdeme si udělat nejlepší nástroje na světě teďkom. Co jde s ničím tady tohle dřevo? Už jsme zkoušeli, mám pocit. Proč jsi odlepali kosti? Tady z toho tmavýho. Já chci víc diamantů, kámo, já chci víc diamantů. Dobrý, mám všechny. Kámo. Já to zkusit zabít, nejspíš Iron Golema. Okej, Iron Golema můžeme zabít. Nemusíme možná ani nějak nahoru. Možná bychom se mohli vyspat, kámo, prvně. Jo, mohli no. Já jsem už v té vesnici, takže já tady mám někde postel. Já jsem postel. Právě taky u té vesnice, takže každý si vezme jednu postel, ukradnem. Jo, tak. Tak, ležím v postýlce? Já taky. Okej, dobrou noc, Bigge, sladké sny. Dobrou. Tak, dobrý, a jdeme na Iron Golema, kde ho máme kulišáka. Zbrav z toho Hellbailu. Jo, to jsou emeraldy, no. Emeraldy, bok. To pará z nejsem ještě vesničana. Tohle další br... To pará z cobblestoneu. Lapis ore, to si vezmu. Co padá z lapisu? Není žádný wooden planky. Co ti padne z toho lapisoru? Něco zajímá. Já jsem si vzal k sobě, kámo, ale vzhledem k přemnoženosti všech to bloků u mě, měli bychom si udělat zapalovače, protože jinak to nepůjde. Jo, to je dobrý nápad, to je hodně dobrý nápad. Co se stane s ničím diablok? Kámo, kašu se na dva zapalovače. Hele, lanterny? Lol. Z diabloku. Palím ti barák, vráško, nejde nic. Ježíš chudák. Já si divím, že to ten server kámo zvládá s tolíkama objektama. Pojď. Semínka, okej. Okay. Jako fair enough, takže lapis vyhazuju, ten ničit nebudu. Ježíš, se to bylo cobblestone. Kabli, a tak to se nám hodí, můžeme udělat pec, že jo? Jo, pravda. Jenom udělám pec a můžeme udělat jídlo, kámo. Vypít, já mám... To je dobrý nápad. Počkej, co padne z toho? Okej, tak to nebudu ničit. Cože to bylo? Ale to byl ten, jak se tomu říká, ten kompost. Okej, to už prosím tě nikdy nenič. To je ničím pec. Okay. Dřevo další, okej. Okay. Bílý dřevo, ale máme zakázáno ničit, pokud si dobře vzpomínám. Počkej, tady by měly být ryby, no jo. Jo, počkej, ryby, tak to by se mi hodilo. Já je dám vypalovat, kámo. Je, tak už jich mám víc jak dost. No, já taky. To je v pohodě, a co když ničím kravťák? Jo, nechceš žebříky? Jo, pohoda, Marve. Co když ničím žebřík? Já se tady dva asi taky udělám nějaký furnejský. Okej, toho je gravel, kámo. Co když ničím gravel? Okej, to není gravel není. Not good, no, vidí, jak se mi nedo objevej zlatý kaloty v inventáři. Z ničeho jo, nic prostě. Takhle, říkám ti to upřímně, gravel není. Kámo, a co třeba tyhle si strip z dřeva? To je dobrý nápad. Co ti padlo? No, nějaká blue terrakota, tu položím. Blue terrakoty padá potom akácia log, tu ostříhám, to padá znova, kámo, normálně, zamotaný to je, ostřený akácie, padá normálně akácie, to není úplně worth it, a zkusím bílý dřevo ostříhaný. Ty vole, Marve, proč se mi to laglo? Nevím, Bigge, kámo, co to je? To jsou ty? Jo, my to bylo Bigge, je to přesně to, co myslíš. Jo, to bych zapálil radši, to bych se rychle zpomněl. Jo, to jsem zapomněl. Hele, já jdu na poušť, protože na poušti by to mohlo být zajímavý. Jo, tak to bude hodně zajímavý, já se jenom vypeču nějaký jídlo a... Kámo, jungle strom zkusím ostříhat ještě a celkově zkusím zničit. Padají z toho červený kytky, když je to ostříhaný, tak z toho padá... Sazenička, akácia stromu, okej. Okay. Zkusím zničit sazeničku akácia stromu. A z toho padá... To se neměl dělat, dobrý, v pohodě, Bigge, nic se neděje. Kámo, tady je packet ice, tady je tenhle dvě biom, kámo, to bude super. Tak tam můžu zkusit, já zkusím zabít prase, co se stane. Z písku nic nepadá. Okay. Prase mi padly junglový logy, okej. Okej. Bigge. Ano. A Bigge, teď jsem tady. A teď ne. Aj.
Z čeho ti to padlo? Ze Sandstoneu, kámo, návem si stá klidně, nice. Padlo mi to milion, laglo mi to zas. Pohodička, tak to je dobrý. To je crazy s tím lagováním, tady jsem si udělal dírku někde a prostě to laglo. A zkoušel tak. Jsi ten led už ničit? Ne, neskoušel, tam je sníh, že jo, a tam vlevo jsou další stromy a další věci neobjevené doposud. Tak to bych zkusil. Uhlí, uka. Řetkvička, okej, to je zklamání. Kámo, z toho sugarcane musí padat něco hodně zajímavého. To není možný, aby ne. Počkej, co třeba seagrass, to nic nepadá, okej. To se asi docela hodí. Zhledu nic, kámo, dobře. Co je tady dál? Tohle padá. A možná z toho pektáž bude něco padat. Však zkusíme to. Tady zkusíme ještě to dřevo, můžeš jít však na druhou stranu na ten pektáž a můžu ho vyzkoušet. Otoč mi stejně dva pohledy, takže to v pohodě. Jo, já to zkusím. Tohle padají kosti. A zlatý horse armor. Možná. Co když zničím kelp? No, mohlo by tam něco padnout. Okej. Co z toho spadlo? Špatný nápad. Špatný nápad. Jsi zleglej? Jo. Ty vole, takovýho dřevo. špatný nápad. Dobrý, já jsem tě radši podat, aby si to odleglo. K tomu asi nebude nejlepší lampa se přiblížit. Glej, uka. Zvony. Zvony? Lul, tak pojď, kámo. To mě zajímá. Tak to je zklamání. Možná kdybychom měli selektaž, tak by se něco padlo. Potřebujeme najít obsidian, kámo. Jo. Potřebujeme ještě tady, tak zkusím normálně ten sníh, že jo, nahoře. Jo, z toho padá sugarcane, to nepotřebujeme úplně nutně. Hej, kámo, zkusím zabít ledního medvěda. Jo, tak to je dobrý nápad. Já jsem rád, že bych jemu každý můj nápad už bude jako dobrý, já si cítím pár dobře díky tomu. Úplně mega dobře. Jednou. Já zkusím mezi tím se jmenou chobotnici. Okej. Okay. Je úplně líto toho mláďátka, toho medvěda, kámo. Jo. Kámo, spadl z něj cukr. Aha. Počkej, co ty ryby? Taky cukr, halo. Z chobotnice padl, ani nevím co to je takovej... Jo, spadl to z chobotnice, Všiml jsem si, neboj se bije. Tebe to padlo trošičku víc akorát. A to je klej, no jasně, klej mi nepotřebujeme penutně. Šel bych do nějaký kejvky a zkusil bych nějaký různý oréčka. A zkusil bych nějaký různý rudy. Právě musíme najít nějakou kejvku. Já zkusím železo. Špatný nápad. Co bylo železo? Miliarda kokobínů. Ne, to je hnědý barvivo. Ne, to jsou stejky. Co to je, bije? Stejky. Lol. Hele, víš, co mě napadlo? Já zkusím třeba zničit v té vesnici třeba tu jejich střechu nebo dveře, že jo? Jo, to je dobrý nápad, Tak ty běž do kejvky a já půjdu zatím do té vesnice. Musíme se rozdělit a musíme strategicky najít teďkom obs... Kamo, já mám pěchu na další diamanty, tady jsou kytky na diamanty. Já bych vám musím jako docela dost dyha bloků. Já s tím hledám nějaký kejvky, dobrý. Ale... Ne! Špatný! Kamo, ten nejvíc spok, jak stolítej ty diamanty. Skvělý, to je tak skvělý. Já zkusím zabít toho drown zombíka, to by mohl něco dropnout. Já zkusím teda tohle prvně. Oh, to z toho padlo? What? Mám obsidian. Když to spadly takový ty fialový šípy. Nice. Mám dva stacky obsidianu. Nice, čeho ti to padlo? Ze střechy od villageru. Okej. Okay. To je worth it podle mě. Ne! Co si laglo, Marve? Padlo mi hodně berry bushů, kámo. Sweet berries. Ze dveří. Nerozbíjí dveře. Okej. Okay. To je vidím jako podvodní... Podvodní loku kejvku. Počkej, já tyhle kytky jsem neskoušel. Ty zkusím. Torčka jsou zlatý jablka, kámo! Torčky jsou zlatý jablka, pok! To je jako hodně OP. To je neskutečně OP, víš kolik torček mají v ty vesnici, ty idioti. Tak jako ještě tady z čeho ti dropuje uhlí a jsme za vodou, jako se troufám říct. Počkej, co dropuje třeba zvon? Aha. Protože já jsem našel nějakou normální kejvku a jdu zkusit redstone. Lol, mám víc zlatých jablek, než dokážu spočítat, kámo už. Lol, z redstone dropou ty. Maso od ovce, dobrý. Lol. Okay. Dropuješ postele, nic, okej. Okay. Postele nic nebudu, beru na vědomí. Kámo, ale tak ty zlatý jablka jsou dobrý úlovek. Ty jsou jako hodně OP. No! Ježiš, já nechci zabíjet zombíky! Ne! Proč padá se zombíku? No, ty další fialový šípy, ale padají jako fakt brutálně moc. Jedu zabít Iron Golema, kámo. Nic mám dělat s těma zombíkama. Aha, Gold Armory, okej. Okay. Kámo, to co z nich vypadlo, v jakém množství? Stone Cutter, ale vypadlo jich třeba 300, kámo.
a ze stonka trů... Kamo, akácia seed, družně s... Nice. Máme to akácia seed, s... Já jdu zkusit zabít skeletona. A já jsem to teďka zaplán, mám pocit, že mi nic nedroplo, jakože. Oh. Jo, tak mě toho droplo extrémně hodně. To ti droplo? Miguel, Alse, nevím, mám to laglý. Jo, padl mi ten drop ze skvidu, že jo. Ten... Aha. Kámo, mě to crashlo. Lagl si server docela. Mě to crashlo. Já to musím spálit, kámo, tam je to třeba 1000 na jednom místě. To je jako crazy. Zombíka zabět radši nebudu, na to nemám úplně boss. Počkej, co padalo jo, z tohohle? Jo, zombík to padají ty šípy, no. Je to sandstone. Sňový koule, okej. Okay. Já teďka mám, vidím diamanty, jak já jdu zkusit vykopat. Kámo, já můžu zkusit zničit... Zabila skrýpra? Ne, jenom vybouchl. Takže jsem ho nezabíjel. Já jsem pepega. Tady nic, okej. Okay. Já zkusím vykopat diamanty, zkusím. Co mi padne. Z Brewing Standu padly páčky, kámo. Okej. Okay. Upadne z páček je otázkou. Normální jablka, okej, okay. To je nám k ničemu, když máme neomezený zlatý jablka. Jo, true. Kdy, co tu máme dál? Kde byly ty diamanty, oni byli někde tady? Jdu zkusit vytěžit ten obsidian, i když to je pain. Tak zkusím vytěžit jeden obsidian, kámo. OK, tak tady tahle láva je hodně hluboká, tohle nebyl dobrý nápad. Z toho spadly nějaký kitky, který jsem ještě neskoušel, kámo. White tulip, bílej tulipan. Z toho padají koleje. OK. Já tady vím, kde jsou ty diamanty, já se k ním nedostanu prostě. Tulip agri, OK, takže to pojďme. Tady jsou koně, kámo, zkus zabít koně. To by mohlo padnout něco zajímavého. Kuň zemřel a vypadl z něj gold ore, takže to je k ničemu. Teoreticky. Okay. O, dobrý, já jdu zkusit vytěžit diamant, Marve. Glowstone dust, okej. Okay. Okej. Okay. Není, co jsem čekal, ale tak dobře. Skrýpra nic nepadá, ale můžeme jít do nedru. Chceš jít do nedru? Já bych šel hnedka do nedru. Okej, okay, jdeme do nedru, kámo. Okej, okay, já se potom na tebe s radostí portnu. Můžeš se na mě portnout, jestli chceš. Jsem tu. Ou. Oh. Tu máš pár zombíků docela. Mám tady takový trápeníčko, nebudu lhát. Oni čak si nechtějí pustit do nechcou, nechcou, no. Já se bojím zabít, že mě to tady lagne, kámo. Dobrý. Jo, dobrý. Jsem tu, kámo. Jo, jsem tu tady taky. Je spousta bloků, který můžem ničit. Oh. Oni možná nějaký ty 1-16 bloky. Jo, fungou, lol. Tak. To ti droplo? Nějaký houby, kámo. Počkej, okay. Co tohle? Okej, okay, to je sugarcane. Okej, hodně zajímavý. Wow. Tady se padá spider oči, Marve. Stunu draku. Jestli já vím. O, co padá z těch lamp, kámo? Kosti, okej. Okay. Glowstone jsou se tady ty bryky. Quartz ore je kámo, ten blaze powder. To budeme potřebovat, že jo, aby jsme našli end portal. A rovno jdem do mě enderman, super. Tak ho zkusím zabít, jako co mi dropne. Zkusím zabít, no. Jestli nezabijem tebe. Kopveby mi z něj padly, okej. Okay. Okay, ale to se nám hodí, ty polož a zkusím znova yes, zničit yes. Kámo mečem. Ty jsou nové houby. Okej, okay, špatný nápad, Marve, hodně to špatný nápad. Spoustu králičího masa, dopravdy, okay. Že hodně. Okej. Okay. Crashl Minecraft. Okej, okay, tady padají ryby z toho. Okej, okay, ale upečený ryby, takže to je worth it. Prosím. Okej, okay, dobrý. Bigge! Našel jo? Jsem Eye of Ender a padlo mi jich zrovna třeba milion. Pak, že to droplo? Droplo to z toho gold nether oru, nebo jak se tomu nadává. No, a pak by jich padlo třeba milion. Tak jo, dobrý. Mám další zdroj zlatých jablek. Fakt? Já už nechci zjít zlatých jablek. Kámo, zkusím najít netherite, to by bylo docela zajímavý. Mě zajímá, co by droplo z netherite, upřímně. Můžu zkusit pohledat, ale nevím, jestli bych měl na to taky štěstí to najít. Chtěli by se TNTčka, to jo. Já bych chtěl zkusit ještě Soul Sand. Podle mě by tady měl být možnost získat jako nějaké OP věci. OK, špatný nápad, nedraj, nebudu hledat, špatný nápad. Jinak lidi, Biggie musí buglo natáčení, takže možná jste nějakou část toho pohledu neviděli, ale to nevadí. Vy jste si určitě užívali to, jak mi tady crashovalo. Yes. Jsem se na to bude podělat, to tam nebylo moc dlouho. Co peří padá z tohohle. Já zkusím zabít jo, taky jsem našel ty Eye of Ender. Nice. Já zkusím zabít asi pigmeny, kámo. To je dobrý nápad, no. Špatný nápad. Pady jsou ty růžový šípy, ale padly jich třeba milion. Počkej, z jednoho padly ty šípy a z druhého tak padly Eye of Ender. Já skválně zkusím najít tu Ender čestku, tyhle co to melou, Nether Fortressku. Ono podle mě, ti pigmeni, oni mají ty dva dropy, oni dropujou to schnilý maso a zlato, že jo?
Tak podle mě to zlato, ten drop je proměněný. Proto takhle fungovalo i u toho orečka, že jo? Že je to proměněný za ty Eye of Ender. Jo, to by dávalo smysl, ale no. Já se jdu portnout zpátky do Overlordu a jdu nám najít... Víš, co myslím? Jo, vím, portál. Ano. Okej, popíším podle mě hodně dlouho, protože jsem na 0-0 souřadnicích. Já bych to možná zrychlil, jak to většinou zrychlím, kámo. Marve? Nic se nestalo, mám své věci zpátky, pepo. Jo. Oh, Marve, našel jsem fortresku. Já mezi tím vyzkouším tady další tři bloky, takže Nether Break. Stop Red Tridenty! Pok! Let's go! Nice! Tak to je hodně najetý. No tak počkej, tak to pojď sem. Honor má miliardu Tridentů, super, okej. Okay. Já zkusím ještě tady dolů. Tam irony v dveře, co dropujou. Nic. Tlačítko. Uli, okej. Okay. Ještě tady by tady všude dropujou ty OK, to se... Tohle bych úplně nechtěl komentovat, Marve. Já ti můžu portnout k sobě a můžu dělat nějaký věci, jestli chceš. OK, asi jo, já jsem mohl vytěžit goal block, ale tak nevadí. Marve, proč mám plný inventář? Nevím, tady máš půl staku dřeva, tady půl staku tohohle, zlatý jablka a nějaký jídlo. Já tady zkoumám, co z toho dropuje, víš? Jo. Enderperla jsem taky bude hodit celkem. Kámo, co padá si z knihoven? Mám strašně moc toho peří v inventáři. Z knihoven padá semínka. Okej. Tady nic není, dobře. Až bych docela rád našel portál. Já taky jdu hledat. Tady už si tak nějak asi všude byl, podle toho, kolik lapisů se tady válí po zemi. Je to možný? Teoreticky? Perly si vezmu. Yes, perly mám taky. Ty perly padají mimochodem z těch mosy. Jo, právě, vidím. A z těch krekt padají mrkve, to se bude. Okej, tak jo, teď už mám mrkví asi jako fakt dost, bych řekl. Mrkve už nepotřebuju úplně. Okej, jsem rád, že máš spoustu mrkví. Jo, mám elitry! To, kde jsi vzal elitry, let's kámo? To celou dobu bylo před náma, to byl ten, již ten červený blok, to nebyl... To si děláš srandu. LOL. To fakt? Marve, kdyby chtěl, mám elitry navíc, úplně v pořádku. Pojď, našel jsem si ten blok. Kámo, kolik jich vypadlo? Tak to ne, tak to je mega... Já si tady přeletím, v pořádku. No jasně, že chci elitru, co ti dává. Odletěl trošku bokem. Mám elitru, nice. Jsem hernej uživatel elitry momentálně. Tolik eliter, že můžeme házet do lávy prostě. Jako, to je super, no. Hele, já si dám Game of Spectator a najdeme to rychleji, protože ose Resident Sleeper. Já vidím těch eliter tady na té zemi. Jo, vypadlo mi těch eliter trošku hodně, no, nebudu tě lát, jakoby. Kamu, jsem slepej. Kamu, já jsem fakt slepej. Ale že brutálně slepej. Mohli jsme třeba najít fortersku bez portálu, to bylo docela vtipný. Podle mě nejde, ne? Asi nejde. Co já vím, třeba je nějaká šance 0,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 
jsme jako reálně vážně našli jako třeba Fortressku prostě bez portálu, to bylo jako... Mám portál, kámo, on je úplně nahoře. Jo? Jo. Co když ničíme tohle? Nic, okej. Okay. No nic. Kdy zabiju silverfishku? Umři! To může silverfishek, to máš docela dost. Já nevím, jestli ty... Marve? No moc ne, kámo, upřímně. A tak jdem na to. Co se dá dělat, Bigge? Okej, ne. Ne! Ježiš, ne! Pumpkiny! Na tohle bude pain. Kaktus z toho dropuje. Okej. Okay. A jako pumpkiny se nám to recesky hodí na to, že jo, na stavbu k věžím. Okej, okay, let's go. Tak, kde mám ty enderperly? Já trošku vím, že ty enderperly nám budou k ničemu. Je. Yeah. Já jsem tím právě trefil portál. LOL. Teda krystal. Ne! Já ne. A ještě, že mám tu elitru. Ta elitra se jako docela hodí teďka, neříkám nic. Já si možná taky nasadím tu elitru, to je dobrý nápad, že když budu letět dolů, tak mi to hrozně pomůže, že jo? Jo, a ona když tě vypustí ten drak, tak on tě... Jo, Bigge, pomalu ti to, ne? No, ono, nevím, jak se úplně tohle stalo. To je trošku zvláštní. Je, ahoj, Morve. Ahoj. Je, tady jsou moje věci. LOL. Já tady je tady ta blbost. To rašni. Ne, to opírám o topek. Dobrý, máme dost ničko. Litru. Jak se to ničí? To mám jako odsaď zničit? Počkej, Morve.
jako z mého pohledu vypadalo mega vtipně. To nevypadalo vůbec vtipně, Bige. Ne, ježiš, dobrý. Potřebuji dolů. Běž? Aha, tak dík, vole. Počkej, porni se tečka. Ne. Jo, dobrý, jsem určitých věcí, Marve. Super, Bige. Gratuluju. Au, jde po mně Enderman. Dopadá z tohohle. Aha, grey barvě opadá. Těch iron barů. Lol. Ne, já se nikam nemůžu dostat. Jak to? Po mně furt je Enderman! Ne! Hej, co Bige, to je? Ti něco? Ta litra dává moc velký full damage. Ne, moje věci jsou tam nahoře. Počkej, oni možná budou nějaký dole. Tohle přežiju, ne? No jasně, že to nepře... Kde jsou nahoře? Ty tam máš jenom mrkve nahoře. Pak? Tak to je večer dole? No. Aha, tak já do nějak zeskáka dolů, no. Ale kde dole? Já už asi vím kde, ale musím se nějak dostat dolů. Tak se na mě portni. Okej. Okay. O, v pořádku, mám půl hápka. V pořádku. Ne. Počkej, tady nejsou. To jsou jenom lanterny. Tady máš věci. Kde? Počkej se na mě. A, dobrý. A tady ještě jedno. Okej, okay, tak já si beru ještě tohle. Já jdu pro to. Málem jsem umřel. Kam ještě, že mám tu elitru. Dobrý. Dám aspoň nějaký damage. Všechno zničeno a taky letím. Ty vole, že jak odpálil. Kam ještě, že mám ty elitry. To by jsi jedna draka s elitrama. No. No, on mi zmizel, já ho nevidím. Wow. Kam s těmi elitrama, je to hrozně easy. On je zase dolů, pojď. Nice. Au, ne. Kamu, já ho nevidím, když jsem pod ním, já jsem v něm bugle, jakoby. Jo, já jsem teďka taky byl. Ale už jde dolů? Jo, jde dolů, kámo, jde dolů. Ha, ten drak ho odpálil úplně. Chudák Enderman, to si nezasloužil. Mně přijde, že ten drak se posouvá, jak se mu chce, kámo, občas. Jo, jo, jo. A pojď to dáme. Musíme stínout, ne! Na volí, ne! Ne, mě zabil! Mamo, ne, mě mu zbylo ještě, kamo, pojď malinko! Kamo, a mě nějak zabil! Kde jsou ty moje věci? Kde jsi sežral věci? Kde jsou moje věci? Kde jsi sežral věci? What the fuck? Dobře, je to na mě celý. Kamo, kolik má životů ten drak, pojď, tam nemá nic, kámo. Já to zkusím ho umlátit rukou. Jo, to bude dobrý. Jdi po něm. Yes! Yes, Bige! Mám ty jabka na to. Kamo, stíli jsme to docela rychle. Jakože, trošku jsme to nečítovali, ale... Stíli jsme to docela rychle. Relativně jo. Mám 68 levelů, dokonču maj... Nedokonču, mě to buglo. Mě to nechce projít portálem. Mě taky ne. Se relognout. A mě to nejde relognout! Mě taky ne! Halo! WTF mě nejde dobrý, to co? Dobrý, jdu si crashnout do Minecraft. Mě nejde nic zničit! My jsme tu hru totálně dobugovali. Každopádně, dámy a pánové, vám se vám dnešní video líbilo. Pokud nám budeme zdání, říkáte palec na dobře odběr na minka, pokud ještě máte, pokud máte, tak jste skvělý Marvousy. Uvidíme se ní příště, kanál Bigo máte v tajitlu a zatím ahoj! Čus!